dalšímu nastavení toho triggeru se dostaneme hnedka posléze. Dobře, děkuji pane kolego. Takže jak tady vidíme, osciloskop nám ukazuje nějaký grafický průběh. Tady je oscilogram, tady z toho induktivního snímače. Vy máte před sebou tady studijní materiál, kde vlastně máte popis toho induktivního snímače, základní části a samozřejmě končí to tady testem. Prosím vás pěkně, o co se tady jedná? Jedná se tady o to, že tady tenhle systém oscilogramu je ten graf, jak vidíme, čas nezastavíte, ten graf furt běží. A ten signál je tak krátký, že pouhým okem furt nejsem schopný si ho zaregistrovat, jo? Nejsem schopný ho zaznamenat. K tomu právě slouží ten trigger, který, když si nastavím dobře na sestupnou nebo klesající úroveň, mi ten obraz bude držet. To znamená, když já si ho zapnu na kanálu A, tak mi tady naskočí křížek a já si ho můžu, jak vidíte, tady ten křížek, já tím, že ho budu pohybovat směrem nahoru, tak on už mi bude držet tu linii. Tak, ještě to trošku posunu, ať to máme krásně uprostřed. A když ten osciloskop zjistí, že v tomto místě, i když to trošku není přesné, jo, ale chtěl by to chytit v tom místě, tak v tom místě budete dobrá držet. Jo? Děkuju. Takže tady máme nastavený oscilogram, který nám znázorňuje nějakou anomálii. Co to vlastně je? Ta anomálie je vynechání dvou zubů na kole, které je vlastně na setrvačí. Takže je tam vynecháno, proto jsou tam vynechané dva zuby, neboli zuby, jestli chcete dva zuby, tak, jelikož řídící jednotka ví, že první valec je v horní úhradě. To je vlastně takzvaná referenční značka pro řídící jednotku, že aby vlastně de facto odpalila veškeré ty válce, neboli dala jiskru pro svíčku. Takže tady je to minimum a maximum je vlastně ta anomálie, neboli vynechání pouzu. Kdyby to bylo, a to je vlastně to tensto, no, tohle je vlastně ten snímač. Prosím vás pěkně, tenhle snímač můžete použít i u ABS-a. Ale tady tohle by už nebylo. Jelikož impulzní kolo u ABS-a, nebo je tam kroužek, má pořád tu ozubení pořád. Děkuju. Takže je to jednoduchý snímač, který jenom obsahuje, jak tam vidíte, magnet uvnitř a je tam navinutá cívka. A ten průměr toho drátu bude 0,05 mikron. No, takže tam bude kolem 1500 závitů. Prosím vás pěkně, je to neopravitelné, to se neopravuje, to se vymění. Tam, jak se podíváte do studijního materiálu, tady, v té otázce máte indukční snímač dorazový, který jenom dorazíte, zašroubujete a hotovo. Vzduchová mezera mezi impulzním kolem a tady tím snímačem je už vymezena. Tady ten druhý, což je tenhle, to musíte vymezovat. Tam je ještě měděná podložka, která slouží pro to, abyste tam, ona vlastně to vlastně drží, že? A vlastně, abyste to posouvali. Střední hodnota mezi ta vzduchová mezera je 0,8 mm. Pokud byste tu vzduchovou mezeru udělali velkou 2 mm, tak prosím vás pěkně, pokud si pamatujete, tady tohle to bylo moc velké. Bylo by to tak malé, jelikož to magnetické pole je moc daleko. A kdyby to bylo moc blízko, tak to by bylo moc velké. Tak právě proto je těch 0,8, jelikož v protokolu řídící jednotka má určitě minima maxima a vlastně má tam ten originál graf, oscilogram od výrobce nahrány. No, takže asi to je nějak. Takže indukční snímač pro ABS-o, nemá tohle, ale samozřejmě
když budeme dát indukční snímač na otáči, tak to nás to bude vykořit. Řídící jednotka musí vědět, kde je ten referenční bod. Aby to vlastně odpalila ty jiskry. A pro čtyři valce jaký? Jak to tam jde? Jedna? Jedna, tři, čtyři, dva. A pro šestý valec, osmý valec, to je tam samozřejmě trošičku jinak. Takže to je ohledně toho indukčního snímače. Vy mi pak nastudujete si ten materiál. Můžete to mít doma, nevím, jaký pak máte program, ale co když tak, tak se můžou udělat tady nebo doma. A když budeme mít hodiny, tak mi to donesete. OK? Slavě, ne, že to budeš opisovat. Jasně. Takže tak to je ohledně toho indukčního snímače. Samozřejmě, že v autě máte hall snímač a těch snímačů je tam strašně hodně, jestli to snímá pak vzduch a teplotu a já nevím, co všecko. No, takže tady to je vlastně jedna kapitola, která pojednává o indukčním snímači. Máte tam test, máte tam x otázek. Prosím vás, pěkně prostudujte si ten materiál, jelikož jsou tam v některém případě i anglické jako ty názvy, jo? Někde to tam najdete, třeba to jenom přečíst. Kolik tam je otázek? 9? 9. No, 9. Dobře, to se pak upravilo, jasně, fajn, dobré.